Odpoledne se mi nechce letět doprava nad plitký lom, kde jsem včera vyhnil, tak to zkouším doleva, kde je jeden velký přeskok, ale za ním je pěkný hřeben. Nedaří se mi ale dotáčet základny, tak to skáču v malé výšce a musím se zachraňovat těsně nad zemí. Naštěstí mi pomůžou ptáci. Základnu dopoledne nedotočím ani jednu a končí vám tak 200 metrů pod mrakem. Přes skoku zpátky mi u startu chybí asi 100 výškových metrů a musím jít na přistání. Než vyjedu nahoru, tak je parta zpátky u startu a pokračuje doprava. Já vyrážím na stíhací let. Daří se mi nacházet trojkové stoupáky a díky tomu ostatní celkem rychle dohání. Ale Křemílek zatočil do rovin, Janča vyhnívá, David je už v trapu, tak letím jen kousek s Enzem. Tento ale otáčí trochu brzo, tak letím dál zase sám. Enzo, letím na severozápad, jo? Už netočím a letím rovně na severozápad. Tak jsme druhý den v Pěrečinče a dneska jsou podmínky mnohem lepší než včera, kde všichni tak se trápili. Já jsem včera byl akorát šťastný, že se mi podařilo doletět domů asi 7 kiláků, ale dneska jsou dostupy přes 2,8 a je to super. Na začátku jsem letěl doleva, vlastně jsem se na začátku zase tak nevypadalo úplně super, letěl jsem doleva, jenom se podívat na nějaký vodopády, ty jsem teda nakonec neviděl. Vrátil jsem se zpátky ke startu a bohužel jsem vyhnil. Nedařilo se mi dotáčet základny, kvůli čemu mi pak u startu chybělo asi 100 výškových metrů, kvůli kterým jsem se už tam nevyzvedal u startu. Přistál jsem na oficiální přistávačce, hned tam byl vývoz, tak jsem vyjel zase nahoru. Zbytek party tak to vzal vzduchem a pokračovali zleva vlastně dál doprava. Já jsem odstartoval a letěl za nima, teď jsem je doletěl, Enza jsem doletěl, ten už to valí zpátky, já jsem ještě trochu protáhl a teď už taky letím zpátky. Enzo, já tě asi vidím, já jsem 2 kiláky od startu. Ten se nakonec vyloupl parádně. Výkon předvídal o něco lepší počasí než včera, ale odpoledne vytrvalé deště. To se vůbec nepotvrdilo. Dostupy jsou až na 2900 metrů a když mám pocit, že mi ve 2300 nad lomem začíná docházet výška, tak si vzpomenu na včerejšek, kdy jsem to tam brousil ve 1300. Hele, já ještě poletím doleva, pak teprve domů, takže laď sám. Vzhledem k ranní vyhnívce letím od startu ještě jednou doleva a jsem za to rád. Když bych ráno nevyhnil, tak by se mi tam znovu asi už nechtělo. Takhle to natahuji mnohem dál než ráno. Tuhle část skoro celou prožabkuji pod mraky a skoro netočím. Otáčím až v kompenzáku s řadou mraků a žabkuji zase zpátky. Já už tady asi 6 kiláků letím úplně vodorovným letem, bez točení, pod základnama, boží. Dneska nakonec úplně boží den, jsem zpátky nad startem. To rameno, co jsem ráno vlastně udělal doleva a pak jsem vyhnil, tak mě nemusí mrzet, protože jsem doletěl doprava a zpátky. A to ramínko z rána jsem si zopakoval. Bylo to tam úplně skvělý, mnohem lepší než ráno, kdy jsem se tam škrábal z podlahy. Teďko jsem to tam prosvištěl asi 6 km, jsem letěl úplně vodorovným letem pod základnama a v momentě, kdy jsem vyletěl prostě z řady mraků, tak jsem udělal otočku a letěl jsem zase zpátky a to pak celkem bylo těch 6, takže 3 a 3 dejme tomu, ale bylo to úplně boží. No, teďko jsem už zpátky nad startem skoro a už asi jenom zpátky domů a stejně jako včera doufám a konec, ale parádní den. Ale den je dnes dlouhý a pacifické brýzy se tu člověk nemusí bát, tak jsem měl letět dál. To je na návratech těžké, odhadnout den a rozvrhnout si otočňáky tak, abych ho využil naplno. Dost lidí taky lítá na kila, otáčí tak, aby uletěli 100 km, ale to se s mým přístupem k lítání neslučuje. V pohodě se vracím nad start a vyrážím domů. Tam přiletem s královskou výškou a nad bazénem, ze kterého mi ostatní mávají, si dám ještě několik wingoverů a spirálu.
Ahoj, Kubo, my se vidíme. Já vás taky vidím, jak mi máváte ručníkem.